Co všechno v dnešním díle uvidíte? A jsi kde, Petře? No, teďka jdu zpátky do jeskyně. Tady, za tebou. Aha, dobré. Bacha, začíná to. Tak teďka se uvidí. Ne, to je hajzo! Tak on mě fakt zradil. To je šmejt. Tak hoši hodně štěstí tam dole. Aha, tak to by už taky zradil. Viko, pozor. Tady. Dobře, to ten je bojovník, to je bojovník, tady to, škoda. A jako dařilo se mu docela dobře. Dařilo. Hej, tak to je šmejt, jo. A popravdě, aby jsem se přiznal, jsem to tak očekával trošku. Já taky. Genius Krisa, ježišmarja, co to je za nick. Tak čau, to vidíte, tady je Michal a Peťa. Čau. A vítáme vás u dalšího dílu z miniher. A co pak jsi vybral za hru? Asi u AC Run. Jo, a můžeš ji však prostě nějak popsat? Tomu, kdo ji třeba nehrál nebo nezná? No, jde o to, že... Je tam si musíš přežít. Jako normálně u ACčku. Ale tam máš takový rychlý ty. Jakože sbíráš rychlý dřeva, tak. Jo. Tak jo. A chci si třeba ještě nějak takhle představit mým fanouškům, nebo? No, já jsem z kanálu Gaming Games. Gaming of Games. A to asi všechno. Tak jo, ten kanál budete mít zase v popisku videa, čili se můžete podívat a... Tak, čili já si asi můžu pustit stopky, dneska máme... Dneska čtvrtek, 26. května, teďka je 3:45 odpoledne. Tak jo, stopky běží a... Ne, počkat, lobby ne, hru. A jakou to má značku? Tady. To je zatiaľka. Mám? Tak můžu? Jo. A jaký dáme? Jednička, 8, 9... Jsou osmičku. Osmičku? No, jsou. Tak jsem tam. Připojuju se. Za chvilku začíná totiž, ale. Já vím. A už se to začalo. Jsi tu? Jsem. Že ona už se hra připravuje, tak. Jak se to teď spojím? Mně se to připojilo někomu jinam. Jo, tak počkej, tak. To zkusím muset. Odpojit a zkusíme to znovu, ne? Asi. Takže to nejde ani teďka. Jo, mít koloby, jasně. Lobby. Tak já jsem na šestce. Je tady Viko se mnou. Já jsem taky na šestce. Jo, tady jseš. Tak to zkusíme znova. Jo. Teďka jsem připravený, tak 3, 2, 1, teď. A dáme asi jedničku, ne? Jo. Jsem tam. A výborně, se tu taky, takže. Je to na 3 versus 3. Co? Je to 3 versus 3. Jo. Vácečku. A na čem si vybíráš tým? Jo, tak počkej, jak jste. Takže. Jo, počkej, takže... Takže tebe už bych tam měl mít. Jsi? Ano, a... Víkovi už jsem taky poslal. Žádost. Přijmou-li? Ještě ne? Znovu zkusíme. Tak snad to bude už. Počkat, co tam psal? Kit, jaký kit si dal? Já jsem asi to první. To je asi to nejlepší. Aha, nemám permission, takže asi...
noc. Aha. O, to je dobrý. Tak, to začne. Nebo jak dlouho to ještě bude trvat. Už to začíná. Jo, už to vidím. Už jsme tu všichni tří. Tak jo. Starting the game. A už to bude brzo. Tak uvidíme, jak dopadne. Tam budeme mít nějaký štěstí. Sedm, šest, pět. Jak už se vám připravuje, tak se dostaneme nějakou dobrou, nějaký dobrý místo. No to co dobrý. Bažiny. Jo, nějaký bažiny tady. Tam je dole. Tam je co? Tam je nějaká láva. Hnedka tam je u ní uhlí. Co tady ještě? Houby tam jsou. Jenom takhle malý. A... Dobré. Jo, tak takže... Kde na dřevo, počkej. Já budu třeba skácet tenhle. To je jedno, jaký strom skácíš. Jo, a dokud se ti vypadlo obilí. Dobré. Houby vezmu. Když se budou taky určitě hodit. Jaká je tady to jakoby verze? Co? Jaká je tady to verze? 1.8. Takže můžu zabít ovce a vypadne maso. Jo, můžeš. Tak teďka tyž celkem dost. Výborně. A on už padá, je opečený. Já jsem říkal, že taky to je rychlý. To jo, že to je až tak rychlý, jsem fakt nečekal. Dobré, další ovce. A tam je další obilí. Tak a poslední ovce. A tady jsou ještě ovce, tak já ještě vezmu tady ty. Dobře. A tak oni už po sobě jdou, no, tak to. Jo, dobře, tak já je budu ničit, dobré. Tady ještě něco je, houba dokonce. Kde jste tam?
Já nevím. Chcete někdo něco dát? Mám 11 masa, 2 jabka, nějaký vít. Potřebuji. Zatím. A chtěl by to možná nějaký jeskyně, tyjo. No to asi jo, no. Nevím, zatím jsem tady žádnou neviděl. A taky ne. Zkusím po nějaký podívat. A tady nějaký krafták. A tady hoří strom. Jasně, tady je to uhlí. Chce zabít. Tak já nevím, čas se nám pomaličku krátí, tak neskusíme se spíš někam třeba prokopat. Že pochybuji, že tady nějakou jeskyni najdeme. No, já tady vidím ropníku. Jo, a kde tam jsi? Je... No, nevím. Tady někde. Tak řekni souřadice. Jo, je to. 250 a minus 300. Tu, jsi pěkně daleko, já jsem na 156 a minus 218. Jsi úplně kam. To pryč. No, a PvP začíná za 8 minut. Čili, počkej, kolik jsi to říkal, to xCore 250? 250 a minus 250. A minus 250. Počká, že to je na druhou stranu. A tam je taky nějaká jeskyně. A jak je ta roklinka velká? No, jako... to byla menší. No, to je jedno. Minus 250. Už jsem tady a nevidím tě. Jsem tam tady. Jseš? Jo, dobrý, už tě vidím. Tady jste. Máš roklinku? Chci se natočit? Ou. Oh. Aha, už myslím, že tam no, je vidím to. Jsi někdo umřel. Tady. Jo. Co tam je? Tam je co? Emerald. Aha. Tam je někdo umřel. Vidím. Nějaký odolocek. Vidím. A tady dokonce i uhlí po na stěně. Počkej, já ti uhlí tady, jestli se na hru nepropadneš. Počkej. Počkej, tam taky někdo, ale je. Vzadu se mi zdálo, že jsem viděl nějaký jiný. Jo, tam je někdo. A ten žije. Vzadu tam je, nalevo. Vidím. Tak opatrně. Bych potřeboval něco, bych potřeboval meč nebo... Ano, tam je čarotka. Já tady jdu ještě zabít ty ovce. Budou se hodit. Kde byla ještě ta jedna ovce, tady jsem ještě někde viděl ovci. Kde tady je? Aha, já bych možná mohl přestat sprintovat, já mám poslední 3 hunkerpany, takže já se jdu dojíst. Chcete někdo maso? Mám 22. Potřebuji zatím. A pak mám ještě taky 28 vítů, či já jdu vykraftit chleba. Vzor, tak, vykraftit nějaký chleba. Je, díky za krumpáč a za meč. Oh, efficiency 3, unbreaking 3, tak, kdo chce 9 chleba? Vidím. Jo? Kdo chce 9, chcete někdo nějaký chleba ještě? Mám, mám 9, takže ti už tak pomoct. Kud se to prokopal, tady. Železo. Mám si ty emeraldy, již to asi kamenný nevezmu, co? Vezmeš. Fakt? Aha, oni jsou tady dokonce i dvakrát. Ale padnou ti jen z toho XPčka. No tak to tady nechám, tam je dokonce i lapis nahoře. Dáme si. Ten lapis ten nám je asi k ničemu, co? Jako v normálním Minecraftu. No je na enchantování. Enchantování, tak to možná vezmu, to se možná bude hodit. Toho radši teda vezmu. Aha, oni z něj padají knížky. Tak to je dobrý. To mě zajímalo, jak tady na to přišli, aby z lapisu padaly knížky. Mám 21 lapisů a 3 knížky. Já jen 4 ty zlatý. A Viko už jde za námi, dobré. Počkou za to. Jo, dobrý. Já vidím další zlato, tak vezmu. Tak počkej, jak já jdu za tebou. Tady je další lapis, tak já ho taky pro jistotu vezmu, ale je tady buk. A nic.
Za to, tamhle vzadu vidím uhlí, jak já jdu pro uhlí. Z toho ti podejuj rovnou ty torčky. Jo, já to vidím. A to se hodí torčky. No víc než uhlí. Já to tady jdu osvítit. Tady někdo byl, tady torč. Máme taky uhlí, to už nechá. Tam je nahoře za to. Úplně u vrchu. Mám pro něj zajít? Dia. Můžeš. Dia, kde je Viko? Tamhle. Tak ať tě vezme. Co? Tak ať tě vezme zatím. Tak jo. Počkej, mám, já nemám bloky, já nemám nic. Za Děláš čtyři bloky? No, dřevo. Dřevo, dřevo se mi zrovna moc nechce, no ale mám se kirknout. Jakože ono to za to je až tamhle nahoře u stropu, jak já nevím. Tak tady to. No. Jdem tam pro něj? Vidíš ho tam, ne? Jsem ti hodil, no. Můžem. Ne, už myslím, že za Vikem někdo jde, to je ten mrtvej. Dobrý. Jsi tam viděl nějaký nick. Ale tady ještě apis. Shooter, ten se bude hodit určitě. Tak. Je, díky za krumpáč. A to jsi nemusel mě zatím stačí tady ten kamenej. Tam je to samý. Ten krafták tady necháváme? Jo, máme dřevo dost, ne. Já mám dost dřeva, já mám 18 strojových, takže... Ale houby ty ještě vezmu, ty se mi nastakujou. Tak. Já mám ťák. Oh, not good. A já nemůžu hitnout tím krupáčem. Pře PvPčko začínáš za 3 minuty. Jasně. Tak nic. Tak já zatím pro ty houby ještě. Hop. Nechci říkat, ale ten nás asi potom porazil, že já bych možná radši teďka šel někam pryč. Tak asi půjdeme. Že až začne PvPčko, tak hodně rychle skončíme. Nebo... No to jo. Mačkáš jim, že bych chtěl být s náma? Nebo co se děje? Nebo tady to je jedna osmička, že... Asi jo. Tak možná máme spojence, bych to tak řekl. Možná. Pokud nás nezradí. To je taky nestřídně možné. Já se to tam bylo vzadu ještě. No, PvP začíná za 2 minuty, tak za chvilku se uvidí, jestli nás radí nebo ne. Že to skončíme za rychle. To snad ne. Tam je uhlí ještě vzadu. Co to je? Hej, tady má troše. Mám železo. Našel jsem železo a padají z něho ingoty. No, padají. Tady ještě železo nade mnou. Mám emeraldy. Ty už. Aha, ty nevezmu ještě. Chceš železo, Viko? Škoda to se? Či urobím diameče, OK. Nejdu osvítit, já nesnáším tmavý jeskyně, takže... Počka, možná... Proč se nedobí její HPčka? No, protože... Když spadneš, no, tak se ti ubere HPčko. Musíš ho doplnit za zlatým jabkem. Se zlatým. A já mám jenom normální jabka. Já mám ještě tak 10 zlatám. Jo. Díky za meč. Protože... Já nechci mít jenom 14. Zajímavé, se mi to robí, že se dojím a budu v pohodě a ono... Ono prd. A tam asi nic není, nejdu tam. 31 hráčů tady je. V podstatě jenom 29, no 28, kurně už ani nemůžu počítat. Je tam Iron. Je tam Iron? No, to už tak prostě vem. Já mám 3 železa. No, hodilo by se mi něco, abych měl aspoň, no, to je jedno. A ty jsi kde, Petře? No, teďka jdu zpátky do jeskyně. Tady, za tebou. Aha, dobré. Bacha, začíná to. Tak teďka se uvidí. Ne, to je hajzo. Tak on mě fakt zradil. To je šmejt. Tak už je hodně štěstí tam dole. Aha, tak to by už taky zradil. Viko, pozor. Tady. Dobře, to, ten je bojovník, to je bojovník, tady to, škoda. Ale jako dařilo se mu docela dobře. Dařilo. Hej, tak to je šmejt, jo.
A popravdě, aby jsem se přiznal, jak jsem to tak očekával trošku. Já taky. Genius Krista. Ježišmarja, co to je za nick? Genius Krista. Tak a vidím, že to je svou dory opuštěný. Co? Vidím, že to je svou opuštěný dory. A jo? Tak já nevím, tak kolik zbývá? No, zbývá 19 minut dokonce, tak. Jak se odsaď dostanu? Lobby zase? Jo, lobby. Lobby, tak já jsem na... Ne. Já jsem na lobby 4, představí. Já jsem taky na 4. OK, ale zatím tě nevidím. Jo, tady jsi, dobře, už tě vidím a Piko je... Tady a. Je. Tak jdeme zase tu samou hru? Můžem. Čekaj, mě tady jenom někdo píše na Skype, či já se mám v rychlosti nerušit. OK. Nerušit, dobré. Co tady kdo zudopsal? Nějaká holka na Skype a sex. Tak to nevím, kámo, jestli tady budeš úspěšný. Já to asi ne. Tak, můžem? Tak jdeme asi do té čtyřky, ne? Jak já těch 23 lidí. Jo, no, jdeme. Jsem tam? Já taky. Piko je tady taky? Jo, je tady, dobré. Tak počkej, jak já jdu zase mečem, takže... Kde pak vás mám? Ne, ne, ne. Kde vás mám? A už je mám. Viko? Počkej. Right click to accept, čím? Tady. Tak teďka nevím, jestli jsem ještě z toho Petře v tom v týmu. Se mnou zatím nejsi. You are already in the... A čím mám pravý kliknout? Když klikneš... Teď to ale něco nejde, lebo no, tu je to 2 versus 2. Jo, už to mám, dobré. Emplexy. Dobrý, už to mám, už bychom měli být spolu v týmu. Nebo ne? Mě jsme, lebo tam vidíš, že 2 versus 2, bravo. Měl by to být, ne? Asi jo. Tak snad. Podle mě to nepojde. Nevím. 20 vteřin, tak za chvilku uvidíme. Takže, po zkušenosti z minula, bacha na spojence. Jo. Tak za chvilku začít. Ach, vypíná mikrofon. OK. Dobře. Tak, já se zatím napiju, že je to portné. A Petr tu není. Já jsem zelený. A já jsem v modrém. Spolu tady s Vikem, takže... Já vás najdu potom. Jo, tam už seš, už tě vidím. Je stabulátor. A? Padám? A taky padám. A kde jsme teďka? Rufford Forest. Máme teďka 12 minut. Tak já jdu asi do toho Rufford Forestu. Tak jo. Houba, velká houba, výborně. Když nevím, jestli k něčemu bude. Tam někdo je, tam někdo je. Oh, tady je dost lidí. V tom Rufford Forestu to není dobré. Mám dvě jeblíčka. Tam někdo je. Ale já ho asi nezabiju, co? No asi ne. Že on už si kraftí, sakra. Tak nic. Já tady jdu. Ale mám jeskyni tady. Mám tu jeskyně. A vede daleko do hloubky, takže... Takže je to dobrý. Aha. Asi jo, nevím.
Kde má ta jeskyně? Jo, tady je. Ty on už má normálně krumpáč, to snad ne. Já mám taky krumpáč. O, to bylo různý. Jak získáváte ty krumpáče? Proč já ani zase nemám? Že když si kraftíš normální dřevěný krumpáč, no, tak ti z toho vypadne kamenej nebo enchantovaný. Jo, tak počkej, jak já to schválně zkouším. Tak. Tak, kaš. Birch Forest. Až? To je dobrý biome, Birch Forest. No to jo. Tady vidím to, hodně těch. Kaš dřevěnej, a jo, fakt že jo, mám kamenej. Tak já jdu do té kejvky dolů. OK. Je tu hnedka uhlí na začátku. Takže máme torče na osvícení. Co se ztratil? Půl staku torčí, mám tu lapis, další uhlí. Ale jeskyně končí, tak já vezmu aspoň ten lapis ještě. Proč neníčí ty torče? Já nemám rád mám jeskyně. Takhle. A někdo se odpojil, takže u hráče míň. To je dobrý. No, že tady zase chcípnu během prvních pár vteřin, takže to je jedno. Já taky. To vidím. Aha, tady mají jeskyni. Tam mají jeskyni, aha. Tak já nevím, jestli tam chci za nima jít. Asi jo. Jdem sem? Za 9 minut začíná PvPčko. Chci jít, kam skáču. Počkat, já se bojím, že mi to hitne. Já jsem se chtěl podívat. Ej, what the fuck. Počkat. Počkej. Tak. Ještě takhle, tak. No, dobrý asi. Toto. Nesnáší stromy. Hledám kývku. Dobrá. Dobrý. Do 8 minut PvPčko. Mhm, taky to vidím. Tu. Aha, vidím taky Birch Forest tady, takže možná jsme kousíček od sebe. Jo? Aha, jak bych to. Je tady někde za mnou teďka birč. Aha, kivka, výborně. Na mě se, počkej, já skočím do té vody. Dobré. Uhlí, já jdu nahoru. Nic. A dáme to končí. Máme i povrch zase. Co tam máš? A železo, výborně, jak já ti tady to seberu. Emeraldy asi nepotřebujeme jen tak. No, na co jsou dobrý emeraldy? Tíhle, no, takže maximálně na ty XPčka, na nic jiného. Takže úplně zbytečný by se dalo říct. Jo. OK, takže vidím nějaký dřevěný sloup. No tak to není od nás, nebo aspoň já jsem tady v obliči nikde žádný dřevěný sloup neviděl. Ale to je jakejvka. Jo. Ten někdo umřel. No, tak to není rozhodně u nás, protože já jsem zatím žádnou smrt neviděl. Počkej, kde je tam, já už za ním. Já myslím, že už jdeme, ale nejdem. Pod lávou iron. Jako tady, aha, takhle, jasně, chápu. Tady byla vlastně láva. Tam vidím nějaký ty. Koho? Nějaký lidi. Jo? Tak tam nejdu. Pod spát, dobré. Chci Depstrider. Jak se po vodě nedá chodit. Počkej. Juc pučpun hnedka. Tak. Zlato. Tak, máš? Počkej, já se prokopu nahoru. PvPčko začíná za 6 minut.
Jules. Zatím urobím meče, OK. Já se tě zkusím. Počkat tak. Šmarja, jak to je ještě vysoký. A díky za meč. No to snad ne, zrovna voda. Protože já se musím vždycky prokopat do 4 kousky vody a do jednoho se zrovna prokopu, no mě jedne. Já mám mezi diamanty. Fakt? Jo mám, oni se vyskytují na různých úrovních. Jo. Spawner na pouky. Tak, najeme si ti k něčemu je. No možná na luk. Co je stejně zničil. Jo tak. Mám tu česku. A nic. Jen to. Jo. A někdo se utopil v lávě. Blbá smrt. Kolik hráčů? 43, sakra, to je moc. Já nevím, existuje nějaký okraj té mapy. Tak to zamrzí, no. Utopit se ve vodě. Možná by byla nejlepší strategie, jít na okraj, ať se mezi tím ostatní pomlátí mezi sebou. To je taky možnost. Tak já nevím, kde je okraj. Kidík. Ježišmarja, to jsou niky. To jsem potkal. Na začátku. Jo? No tak už není. Kde je ten okraj? Alebo velký? Dobrý, no. Tak já nevím, tak kam jdeme? Aha, slou, jasně, chápu. Počkej, jak kolik mám dřeva? Staka 7. Chceš nějaký dřevo? Dobře. Tak já se tady zatím ještě něco nakácím. Tak ale stejně je problém, že oni uvidí ty sloupy a bohužel se chtějí za náma prokopat, takže... To je nic. Tak jako za pokus to stojí. No to jo. A jde, další eliminovaný. Tak já mám, kolik mám dřeva? Já mám... Já už mám přes 2 staky, 2,5 staku. Tak ještě mám nakopat. Ještě tyhle ty dva. Ale my jich zhodíme. No, to je taky nápad. Jestli oni teda dřív neschodí nás. Tak. Já jsem si připravený jít nahoru. PvPčko za 3 minuty. Takže já jdu a... Počkej, já se vezu na nějaký strom, ať to mám co nejvýš. Ještě. Tak, tak. Jaký je tady nejvyšší? Tamhle ta bříza. Dýně! Ale normálně rostou dýně. Tak. Já jsem asi na nejvyšším bodě. Čili jdu nahoru. Tak. A tam si udělám potom nějakou základnu nahoře. Tak. Zatím mám toho dřeva dost. Už to stačí? No, tak dáme tady. A já zatím začnu stavět takový nějaký obvod, třeba takhle. Aha, tam je vzadu kývka, trhlina. Jdeš, já to jenom takhle ještě obestavím a uděláme potom ještě takový zábradlí. Pozor. Myslím, že to spíš obestavím jakoby... Takhle, že uděláme tady takový čtverec a že u toho uděláme zábrady až tak je budeme schazovat. To skočíme do té vody, no. OK, tak já dodám taky. Stavět. Někdo uhořel právě, či už je jenom 40 hráčů. Další stak dřeva a jedu. Další někdo. To je to ti dva dělali. Za minutu to začne, hoši, jak si připravte. Zerkid, to je jak Zekir.
Já si myslím, že asi takhle stačí, ne? Asi. Je tu konec mapy. Takhle, já ještě tak budu hlídat tamhle tu stranu, kde byste tam chtěli dostat. Megazek. No, já můžu jít na konec mapy. Nemůžu? Ne. Škoda. Bylo by to zajímavý, když bysme mohli. No, můžeš, ale... Nemůžeš dál. Pozor. PvP začíná. Wow. To pak už někdo mlátí. No tak už jenom 630 lidí zbývá. Někteří se odspojují, jo? Dobrý, jo. Takhle, tak jenom uděláme jump a jsme dole. Bacha, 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 za tebou. Piko. Shit. Jak jsi se dostal tak rychle? Ne, já jsem spadnul. Do vody, do vody. Tyhle, na okraj bloku. To snad ne. A dobrý, on se taky aspoň zabil. Piko, když tak se ber věci. Ty jeho, tady má, co tady má nahoře, sekirku, kalhoty. Ty je taková, ty je přesně na okraj bloku vody jsem spadnul. Zamrzdí. Dobrý. Tady ještě umí hlavy jsou kalhoty. What the fuck, co se stalo? Ne, dobře. A boty tam máš ještě potom dole. Tady je potom ještě sekirka, kobl, kompas. Diamantová sekírka teda, enchantovaný krumpáč. Zajímalo by mě teda, kde vzal Blaze Rod. To tady taky jde? Blaze Rod. No, to je jedno. To já fakt mě zajímá, jak jsi se dostal tak rychle, tyjo. To musel být někde tady poblíž. Jak to snad není ani možný. Takový soup, ty krásno. Škoda, to neskočil. Aha. Mě se zapomněl mikrofon. Slyším to, no? Aha, tak sorry, mě se zapomněl asi. No? Nevadí. Nevím. To já si to už nechám, to je jedno. Dobře, tak jo. Aha, tady je takový kavo, který jsem mluvil, no. Tam je dole zlato nějaký. Akorát. Počkej, kde nemám on helmu? Nemáš helmu, no. Ale či on nemá helmu? Tak, myslím, počkej, já jsem tady úplně, co tady ještě zůstalo za věci. Zůstalo tady spousta věcí. Tady to není to. Peťo, jaké máš věci? No, takový... Dobrý. Helmu? A co tady nezůstává? Počkej, co je tam to? To je hrozně bugnutý ty itemy. Ne, to je... Já jsem skoro... To je maso, to ne. Není tam helma. Tak asi nemám. Tam jsi, aha, co jsi říkal. Tam je potom další klívka od tebe. Víš to jako teda... Oh. No. Okay. Jako taková, to podívá. Ale jo, bude dolů, bude tam dolů. Aha, tam je. Nějaký vlasáček. Vlasáček 007, bacha má. Kolik má hapek? Kolik má hapek, když dáš štapko? Ty kušo. Vlasáček? Na to nejdem. Počkej, hledám si. Oj, chybí mu srdíčko a čtvrt, no půl teda. A ten kap... Kapelino, ten má kolko? Počkej, kapelino, ten... Kde ho mám? Já vždycky ještě najdu. Ty kušo. On... Mám už kovo úplně. No. Opatrně. Bacha, kapelino jde na tebe už.
Mám si vykolašťovat asi... ...loktu. Jako se za tebou je pevnina, takže... Tak už na tebe. Oba dva. Tak tu... Toto musím zničit. Aby bylo Vicky tak pomalší. A robím zase jdem do výšky, jako... ...step. Jo. Tak to zkusá. Zatím nemají luk, no. Tam jsou vzadu paní. No, nemyslím na to. A bacha, už si chystají šutry. No tak jen toho kapelí, kapelí no. Kapelí už jde nahoru. Toho... Ten vasáček, ten vypadá, že asi ne. A kapelí už jde. Bacha, vasáček si začíná kopat něco. A ten vasáček to je určitě nějaký balezák. To by si ani nevšiml. Ne, počkej, já to taktivně zhodím. Hezky. Čau. Ne, on spadne do vody. Sakra. Je tam někde ten vlasáček, že? Teďka pod tebou zabijí ovci. Šikovný. Koukej na tebe oba dva nahoru. Já se nevidím. To už. Srabe blbej. Kdej srabe. Milujem těchto. Přesně. Anti-PVP. Já jsem si to myslel, že může být rád, že ještě žije, že se ho neschodil na pevninu. No. Tak počkat. Ale tak, kebyže on je slab, tak jde do mňa. Že? Ako? No. Tak jde ma zabiť. Teď se začnu říct. Počkej, že oni na mňa za... Oni te vás... Keby utěkli, aj by som šel zase hen tam. Já bych tak bych zůstal nahoře, že ty dva tady zatím těží akorát dřevo. Takže já bych se možná raději zůstal nahoře. Já mám to vykoupat. Půjdu do pekla a potom tam ostanem a nikdo mě nenajde, tak se všichni odpoví a vyhrám to. Jo? Teď jsem tam vzadu viděl blesky, takže... A to kde je ten? Kdo? A koliko jsem ukrál tomu kapelino? Kapelino, počkej, musím si najít. Ty už není řazený podle... Kapelino, no tak ty má ještě dvě navíc teďka. No jsem to, bo... Oni na mě zabudili. Asi. Já jsem úplně, kde jsou. Tady asi mají, počkej, tady je nějaká díra dolů. Když nejsou tam. Tady vede nějaká díra dolů, hodně hluboko. Že by som. Tady je též díra dolů, hluboká. Oni byli teďka šli dolů, si myslím. Někam. Tady jsou torčky, oni byli tady někde takže dole. Asi se na mě zapadli. Tak buď idem hen tam, alebo zkusím na nich zautočit, ale to asi idem hen tam. Asi jo. Možná to bude jistější. Pojď do vody. Dobře. Aspoň, že takto se trafím. A co ty Petře, už jsme o tobě dlouho neslyšeli, co tam děláš teďka? No, já chodím v oko. Jo? A už jsi někoho zabil? Zatím ne. Zatím jsem někoho nepotkal. Jo, správám, tam jsi jedno sedíčka. A co padla Matovita? Co? Ako dopadla Matovita? Jo, dobrý. Nejhorší známka za tři. A to z praktický maturity, takže to je dobrý. To tam máš až v pohodě. Počkat! Co? On je tu nějaký člověk, že? Tady? Já žádného nevidím. Já jsem tu jako viděl nějaký... Asi se mi zdálo. Asi jo. No to možná byly ty dva, že jsou. Jinak slovy, ale je největší šance, že tu kvíli proti je prostě otec. Abo mamka. Jo. Teraz, když jsem má vypnutý mikrofon, už mi tu píšeli čtyřikrát. Tam jsou ty naše sloupy vzadu. Počkej, my hráme tu jistou hru. Ještě já mám pocit, jako kdyby hráme novou hru. Netuším.
Som doteraz si myslel, že ty sú hlupí, akože sme obidvaja zomrieli. Nakoniec. Počkaj. Co? Ježiši. Pozri sa na mňa. No, a vidíš? On? No, pozri, oni tam sú tí vysmrtí, takže ešte nikto asi skúšal skočiť a nedal to. Jasne, vidím to. A sú tady dokonca ešte veci. Diamantový meč, co to ešte? Diamantový buty. Tak to hrozně buknutý. Tak to bol... Nějaký intry. Intry 212. A jiné mapě. To jsou zase... Máš meč zase tady má. Nějaký... A lávu tady má. Velik slávu tady vidím. Tak si chceš dělat ten třeba. Helma. Já ty věci spálím. Nechceš lávu? No tak spavím tou lávou, že? Jo. Tady ještě nějaký dřevo potom u krafťáku. A další možná. Vlastně taky iron, no? Já jsem měl šestí. Intry, já jsem umřel tyhle takovou smrtí, ty kráso. O půl bloku vedle a byl by jsem ve vodě. Stejky tam máš za sebou kraví, když chceš jako jídlo. U něho minecart? Na co měl minecart? No tak, cestoval. To je vista. Asi jo. A jdám za tebou, zatím tady nikdo není. Aspoň tady nikoho nevidím. Já mám nějakou šancu na výhru. Jo. Malíčku. Tak ale koukám, že Petr už má jenom poslední 4 srdíčka. Co se stalo? Nevím. What? Oni tu padají a ty je... Jedlo z těch těkvic. Tady nemůžu. Tak to jsem nevěděl. A někdo teďka umře? Ano, jsem zrovna viděl, jak tam ubýval. Podobný. Ten Jakub, na toho by som aj išiel. Jakub, jasně. 2800. Jasně, vidím, ten má jenom srdíčko a půl. A jak si třeba daří těm dvěma? Vlastnáčkovi chybí srdíčko a půl a Kapelino má full. Vlastnáčkovi? Tak jako ten se moc... Já bych to typoval skoro naopak, lebo ten vracaček on má full diamond, že? A to nějak člověk vydrží. No. Ale divné je, že všetci, u kterých jsem jako chmatal věci, hej? No. Ani jeden nemá ten gold. Ne? Počkej, já si úplně jsem a tu gold je... Bacha, byl tam dva v Ironovým. A je to Sugar a Jan Cesak. Počkej, Sugar kde je? Doma, tak Jan se další Sugar a Jan se... Nie, tak já nevím, oni o mě nevěděl, že nie. Že by se mi dal lávu pod nohy. Jeden z tady teďka položil dolů vodu. No však ty už jsi tady, takže to vidíš. Ale ten Sugar, tak tomu chybí srdíčko. Počkej, já to zkusím. Tomu chybí srdíčko a... Bacha, už ví. Ty noob! Spojám, jak se dopad? Sugar, 3,5 a... A bacha, odmálu. Ježiši, tu jsou zase ostrovosté věci. A Jan Cesák, no tak tomu chybí 4. Super, zásah. Tyjo, takový kulomety. No. Bacha, jeden jde po tobě, je to ten Sugar. A ten má, tomu chybí 3,5 Sugaroj. No to je cukr. Ten by ma mohol... Počkať, byť ja si môžem... Kašlem na lok. Bacha, už si doplnil. Sugar si doplnil teďka práve. A má ešte půl srdíčka na vrch. Ešte má půl srdíčka. Ja zaujím. Co to ďalá? A ja... Neviem. Ale ja... Je jasné, že zaujím, ale... Aspoň robím jednu vec. Snažím sa tú lávu dať pod nohy. Jasne. Alebo, keď do mňa pôjdu, alebo keby fakt, že idú podo mňa, hej, tak ja si dám lávu pod seba, aby tie veci nezískali. Jasne. Vezmeš to i s sebou. Idú po mne? Ne. Už som ti chtěl říct, bacha zprava.
Nestihnu. A to zaváme na Péťu. Počkej, a ten je kde, Péťa? Hele, tak zabil teďka Jan Cesáka, Sugar. Ne, Elisa, ten co zabil tebe, tak zabil teďka toho Jan Cesáka. Péťo! Co? Péťa byl možno tak 2 km odo mňa. On byl na našem stupe. Na soupě? Počkej, no? Já jsem teďka taky u soupu, a kde jste? Já jsem teďka u toho našeho soupu. No to je jiný pán, Peťa si tam čiluje. Aha, tady jste nahoře, na jasně. Už to vidím, už to vidím. A tady na je našem stupe. Už tě vidím, jsem za tebou, aha. Já můžu projít tavár skrz bloky. Koho tam máš? Tam dole. Ty krásové full dia. Hej, ten ty whisky je dead. On je dead. Ten ty whisky. Hej. No i tam epický fight. Tam je dole taky probíhá nějaký fight. Já si úplně, kde je ta hranice, tam už tady kousíček, myslím. No já si vypněm toto. Petře, za chvilku bude tady bude hranice u okraje toho. Já vím. Opatrně. Máme tež. Čekajte, jako... Já si vypněm mikrofon, hej, a jdem si po vzoši z techniky. Dobře. Takže, co je ta hranice vůbec zač? Aha, já jsem za ní, takže já přes to můžu. Tak... No ty jo, a když to stoupím třeba já, tak po chvilce mi to bude ubývat srdíčka. Ty krása. Už se to blíží, ty krása. Už je kousíček. Skočím. Já nevím jak ty, ale chceš možná skočit radši do té vody, dokud je čas? Skočím. Ale bacha, jsem dopadl, když se potom podáš, já jsem dopadl přesně na ten půl blok vedle vody. Ty krása, tohle bude hodně těsný. Plav, plav, plav. Dobrý, to zvládneš. Aha, já to nefuguje, že trošku dvakrát mezerník. Já se dívám zatím pojád, kde jsou ty dva ještě, nebo kolik jich zbývalo, kolik jich ještě je, 10. Tady někdo umřel teďka. Nebe. Já jsem 10. Jo tak, no tak nevím, no. Už jsem se ztratil. Čekat. Tady jsi dobré. Zatím tady nikoho nevidím poblíž. No já taky nevidím. Tamhle jsme kousíček teďka od našeho spawnu. Tak tady nevidím ty stromy. Tak někdo umřel, Amplexy. A? Tak sloupy už jsou v tom. Za hranicí. Bacha, zleva, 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 dva. Na druhou stranu, za tebou. Jaj, škoda ty krása. Snaha byla snaha. A vydržel si z nás tří nejdy, jo. No to jo. A to vůbec neumím. Tak já to hrál poprvé tady tu hru. Já jsem v té týmě hře vůbec nevyhrál. Ne? A ani nevyhraju. Počkat, co dělá on, jak ty hranici na schova? On se chce zabít? Ne, už mizí. Zvláštní. Tak soupy za chvilku zmizeli za hranicí. Bronz. Dobrý, jak už tady probíhají závěreční bitky. Všem 6 lidí je naživu. Tam je někdo další, kdo to je? Není to ten co se... Váš známý cukřík tady je. Tam je ten nahoře, no. Myslíš, že tam vyhraje? Myslím si, že nevyhraje. Bronz se odpojil, takže už je to jenom 6 furt lidí. Furt 6 lidí. Krása, jsem zvědavý, jak tady to dopadne. Kde je tady ještě daleko hranice z toho do směru? No, tady ještě daleko. A jo, co? Máme ten má problém docela. Jakub. To je ten Jakub. Jsem co hejka zvědavý, jak tady to dopadne, tahleta hra. Já taky no. Ještě tady chytá kolik? 1, 2, 3, 4. Čili dva jsou ještě někde úplně mimo. Co tady ten Sugar? A to jim spustil lávu.
A já si myslím, že to tady potom ukončíme, ne? Máme teďka nahráno 53 minut. Jo. Jo, ukončíme. Až tady ta hra skončí, ale chci jenom vědět, jak to dopadne ještě. Tak tohle si myslím, že dřív zabije ta hranice toho Sugra. No to asi jo. Je to už hodně blízko, ty kráso. Teď už to je tak blok. A tak možná ne ještě. Tamhle toho to možná zabije. Nebo možná. Ne? Ne, ty lidi, to je taky ještě docela daleko, ty to vypadá ze spoda, jak to už je blízko a veskudy. Spadnu někdo. Dobrý. Fight, aha. Jakub umřel zrovna, tak to zamrzí. Co horší, co je dáme to? Tým akord. Aha, někdo už umřel. Jeden z nich, tam je někdo další. Jsem tu. Okay. OK, už probíhá závěrečný fight, takže... Mm-hmm. A zatím tady je nějaký. A Peťa půjde žil? Co? Peťa půjde žil? Ne, bohužel. A přežil jsem jiný. A přežil nějaký Resvard a Chaotic Wolf YouTube to vyhráli. Mhm. Což tak potom mrkni na video, jak to probíhalo. Mhm. Já nevím, já to... Tady to teda už asi ukončíme, že to má to video teďka aktuálně 55 minut. Jo, ukončíme. Takže... Kde to jsem? Takže počkej, čili já se musím to znovu přihlásit, čili aby lidi neviděli moje heslo, takže... Tak lidi, jak já to teda pro dnešek ukončím, děkuju vám za schynutí, fajn se vám video líbilo. Snad se vám to teda líbilo a nevadí, že to je takhle malinko delší. Děkuju zároveň klukům, že si teda takhle se mnou zahráli, takže ještě jednou fakt díky. Nemáš za to. Není zač. Tak jo, a doufám, že si třeba ještě někdy spolu zahrajeme. Chtěli byste ještě? Jako jo. Jedu. A mohli bychom. Tak jo. A zase někdy, ahoj. Čau. Čau.